Ahoj, tady Dan Tržil, je tady další díl Businesscastu a dneska je mým hostem Petra Šolcová, která je v prostorů prostoru známá se svým projektem Engliška. Engliška je vlastně způsob, jakým Petra učí lidi jazyky. Petra má svůj zajímavý způsob, jak vlastně efektivně učit angličtinu a vybudovala na tom opravdu neuvěřitelný biznis. Jejími kurzy prošlo více jak 80 tisíc lidí a až uslyšíte, jak o svým podnikání vlastně přemýšlí a jak to její podnikání vypadá, tak budete, věřím, stejně jako já, ohromeni. Mluvíme o digitálních produktech, členstvích, kurzech a spoustu dalších věcí, o tom, jak efektivně podnikat v online prostředí, jak si živit digitálními produkty. A Petra mimo jiné vyhrála i soutěž živnostní kroku v Královéhradeckém kraji a je to neuvěřitelně inspirativní příběh. Myslím si, že po tomhle díle bude to o svým podnikání přemýšlet trošičku jinak a možná stejně jako já, některé ty věci, které Petra řekne, určitě dáte do toho svýho biznesu. Takže jdeme na to, Petra Šolcová a další díl Business Petro, vítej v Business Castu, ahoj. Ahoj, Dané, moc tě zdravím a děkuji za pozvání. No, já jsem si říkal, že když jsem vlastně našel nebo zaslech o tom tvém biznise, že by to mohlo být zajímavý, protože je to něco, co vlastně mě šlo tak jako trošku pod radarem. Ty vlastně učíš anglicky lidi pomáháš jim s angličtinou. A se, mám pocit, že jsi jeden z takových těch jako dvou, tří, čtyřech velkých tvůrců v této oblasti, co v Čechách je. A přišlo mi zajímavé podívat se na to, jak ty k tomu vlastně přistupuješ. Když možná začnu, jak ty si tady s tím začala? Je to takový ten klasický případ, byla si učitelka angličtiny a, a říkala si, jak to udělat online, nebo jaký je ten tvůj začátek podnikání? vlastně? Tak úplný začátek se vztahuje asi k mým touhám <laughs> naučit se anglicky a cestovat, to, to bylo moje velké přání. A když jsem uh, se začala učit anglicky, tak jsem měla takový pocit, že jako Dělám všechno možné, ale nevede to úplně k tomu porozumění a mluvení, které jsem chtěla a postupně jsem zjistila, že to je teda jako hlavní problém, s kterým se potýká většina lidí, že máme nějaké teoretické znalosti, ale nedokážeme je překlopit do toho praktického světa. Takže jsem začala zkoumat takové cesty, jak na to jít a ta láska k angličtině mě přivedla škvíuce, já jsem teda původně chtěla tlumočit. A překládat, a to jsem taky vystudovala. Ale vlastně potom, když jsem byla na vysoké škole, tak z lásky jsem se vdala <laughs> a přišly povinnosti. A v tu chvíli jsem taky přemýšlela, jak bych se měla živit. A první, co mě napadlo, ani nevím proč, ale prostě tak intuitivně jsem sáhla po výuce angličtiny. A v podstatě jsem se ani nikdy nemyslela, že se stanu lektorkou, a vlastně se to stalo takovým. To rozhodnutí bylo úplně osudové, protože jsem zjistila, že lidi to se mnou hodně baví a že asi na to mám talent. Prostě uh, přicházeli za mnou najednou ve větším, ve větším. Já jsem taky hledala způsoby, jak učit jinak, takže se to hodně przel, rozkřiklo, že vlastně učím nějakým jiným způsobem, že tam nejsou domácí úkoly, že posloucháme kazety, ještě tenkrát, pak CDčka později a vlastně tak nějak se začaly vyvíjet ty moje metody, které jsou trošku jinačí, než, než běžný způsob výuky. Když jsi řekla kazety a CDčka, tak ono už to pár let bude, ne? Teda, kdy jsi já s tím to začala? Hodně let. No, já vlastně oficiálně podnikám 20 let a no. začala jsem už předtím, takže už už na té výšce v podstatě. No a takže jsi začalo to z toho, že jsi teda začala učit trošku jinak, rozkřiklo se to a si asi fyzicky už ty lidi učit, nebo kdy, kdy jako přišlo, no. víš, tak moment, jako budu tvořit nějaký online kurzy a Tady ty jo, to věci. byl postupný vývoj. Vlastně ve chvíli, kdy jsem měla už stovky studentů, což se stalo poměrně rychle během asi dvou let, tak jsem přemýšlela, co dál, jestli budu dál učit jako lektorka sama na volné noze, anebo jestli budu nějak řešit i svoji zastupitelnost a jestli to nějak rozvinu dál. A nakonec jsem udělala rozhodnutí, že teda začnu vzdělávat další lektory a vznikla z toho postupně jazyková škola která fungovala 11 let, než jsem ji prodala. Měla několik poboček a vlastně se to hodně rozrostlo. To nebylo vůbec jako žádný původní plán, ale tak to nějak organicky vzniklo. A tam se vyvinuly postupně i ty různé metody, které používám do dnešní doby a postupně jsem ještě v dalších letech vlastně rozvíjela. No ale někdy kolem, já jsem začínala podnikat kolem roku 2004 a v následujících letech vznikla jazykovka, pak vlastně někdy kolem roku 2010 jsem začala vnímat, že by nebylo úplně špatné vlastně se posunout online a začala jsem sledovat, co se odehrává vlastně v zahraničí v Americe, v Kanadě, jak tam vznikají různé online kurzy, hrozně mě to k tomu táhlo. A takže jsem tak jako počku poslouchala, sledovala, prostě co se děje. A bavili mě hodně tvůrci, jako Marie Forleo, a i my Portfield a další, které vlastně se vydali tím směrem toho online podnikání a měla jsem jako takovou touhu vlastně u toho, být, toho startu, být na tom začátku a začít něco tvořit, protože ve mně je ten tvůrce. Já jsem vždycky chtěla tvořit jako vlastní věci a to se teďka hodně plním v té jazykovce, kdy pak už nás bylo hodně, tak to nešlo až tak, protože jsem byla hodně ten manažer. A tady mě baví, že jsem vlastně, i když mám už jako větší tým, tak jsem vlastně stále jedna osoba, která něco tvoří a pod kterou to všechno vzniká, takže to mě na tom hodně baví. No. Takže to bylo tak kolem toho roku 2010 a potom vlastně v roce 2015 jsem prodala jazykovku a vrhla jsem se do onlineu, nejdřív tak jako pozvolna jsem si to oťukávala, zkoušela, no taky nebylo moc v té době k něčemu jako návodu, <laughs> jak co dělat, Učastnila jsem se různých vzdělávacích kurzů online, nainvestovala jsem docela, bych řekla, hodně do svého seberozvoje. Kolik je hodně? <laughs> no, a jako v podstatě v průběhu těch let, na začátku to byly desítky tisíc třeba ročně, hmm. ale pak se to posunulo jako do šesti, sedmi místních čísel, takže... No mm, mm, jako určitě jsem investovala hodně do toho, abych vlastně pochopila a jednak jak... Uh, co tvořit, uh, ale taky spíš uh, řekla bych, že to online podnikání je takový hodně široký obor a pokud uh, chce člověk tu službu poskytovat dobře, tak musí proniknout do docela dost oborů najednou. Není to vlastně jako jedna, jedna věc. Takže uh, já jsem se chtěla posouvat jak ve svém oboru, uh, tak ale v tom online vzdělávání jako takovém. Samozřejmě s tím souvisí marketing a, a další, takže takže jsem šla tímhle směrem, no. Hele, hmm, a když tě napadne, e, víš, je třeba jedna nějaký kurz, produkt, vzdělávání nebo něco, co zpětně hodnotíš, že tam třeba ta návratnost byla nejlepší, protože já mám pocit, že člověk často tak jako kupuje všechno možný, jako někdy doufá, někdy zjistí, ale tohle ani ne, ne, nedokoukám a naopak pak je třeba něco, co jako vlastně, tak tohle se mi vrátilo za první dva měsíce a, a od té doby hmm. jako z toho těžím. Já si myslím, že pro mě to byly určitě ty první online kurzy, do kterých jsem šla naplno. Já si myslím, že velký rozdíl vždycky je v tom, co my tomu dáme osobně, že nejde ani tak o ten kurz, ale jestli já budu implementovat ty věci, které se tam naučím. Takže v těch prvních jsem byla hodně, hodně aktivní, snažila jsem se to pochopit prostě jsem se snažila proniknout do, do, všech těch možných zákoutí, takže jsem pracovala hodně aktivně s tím obsahem a zrovna jsem tvořila a to si myslím, že mě posunulo nejvíc, takže právě ty kurzy třeba od Marie Forleo byly jako b byla fajn, ale tím jsem, jak jsem se dostala vlastně na ten americký trh, tak jsem měla možnost poznat dal, další lidi, navážet další kontakty a šla jsem třeba do nějakých mastermindů a tak a myslím, že mě všechno vlastně posunulo, že nemůžu říct, že by bylo něco, kde bych to nějak nevyužila, uh -huh. protože um, ono se to tak postupně skládá, ty střípky dohromady, že člověk získává nějaký ucelenější pohled na to, jak ty věci dělat. Hmm, takže to není tak, jako, že vlastně něco děláš, pak se koukneš na jeden kurz a celý to předěláš a děláš to úplně jinak. Že máš ne, tak já nejsem ten typ, jako, že bych hmm. to takhle vlastně dělala. Já jsem ráda, když mám možnost nahlédnout na věci z různých úhlů, poslechnout si různé pohledy na věc a pak implementovat to, co mi dává smysl. Ale hlavně vím, že abych se posunula, tak musím dělat ty kroky, že to není jenom o tom si něco pustit, poslechnout, říct si, jo, to by bylo hezký, ale vlastně jít a, a konat. No. Hmm, jaký byly ty? první kroky v tomhle, víš, protože dneska jsem koukal, že máš nějaký věci zdarma, máš nějaký placení online kurzy, máš, máš klub, máš toho vlastně poměrně hodně. Mm. S čím si, co byly třeba ty první kroky, s kterýma jsi začínala, anebo s kterýma bys dneska začala? <laughs> no, úplně první krok byl a vlastně a No, udělala jsem kurz, který byl poslechový, což vlastně dneska se tomu směju, že to byl takový, takový podcast v podstatě, <laughs> ale pak jsem pochopila, že to není úplně cesta, takže jsem za na, uh, hnedka natočila videokurs, to byla angličtina na cesty, to byl můj první videokurs uh -huh. a myslím, že se povedl, ten je vlastně oblíbený do teďka. A potom tom zápětí už jsem se profilovala na jako dvojím směrem, já mám vlastně dva hlavní produkty a ten první, co vznikl, tak byla jazyková výzva, to je vlastně takový dvou až tři měsíční uh, intenzivní kurz, kde učím různé způsoby, jak se učit jazyky efektivním, uh, efektivními cestami, jak využívat, Třeba různé nástroje na internetu, aplikace, ale hlavně jak si vytvořit pravidelné návyky, aby vlastně u učení angličtiny člověk zůstal. A aby nás to začalo bavit. Protože spousta lidí se učí tak jako nějakou teorii, učí se gramatiku nebo slovíčka, ale neví, jak to úplně převést do té praxe. Uh -huh. Takže já učím v tomhletom kurzu, jak vlastně uh, si vytvořit. Každodenní běžné návyky, tak jako když je člověk zvyklý poslouchat podcast, tak ho zkrátka poslouchat třeba v angličtině a těch způsobů, jak se obklopit angličtinou, je velké množství a to je to, co potom přináší ty výsledky. Takže to, co si myslím a co neustále slýcháme, jako po obsalování tohoto kurzu, co si studenti z toho skutečně odnáší, je ten nový pohled na učení jazyka, ty nové návyky a vlastně ta nepřeberná škála toho, co můžeme v tom jazyce dělat. A vlastně nás to baví, protože my si to poskládáme podle sebe, podle toho, co máme rádi. No. Uhum, někdo uhum. radši poslouchá podcasty, někdo radši bude číst knížky, někdo se radši bude dívat na videa. A těch možností toho, jak se učit, je vlastně spousta. Takže tohle to vzniklo jako první. A, a ten kurz mě provází celou dobu. Já mám projekt Englishka.cz, kde vlastně. A, provozuji online kurzy, takže tenhle, ten je tam takový stěžení a teďka ho budu nově překládat, nebo překlápět do takové jako novější verze, protože teď jsem ho pořádala tak jednou dvakrát do roka, studenti na to stojí fronty. Máš to <laughs> nějakou nebo jako, že, že, že řekneš, že až za 4 měsíce jako bude další prostě mám ten to, mám, turnus. Jo, přesně tak, no, teď jsem, teď třeba mám jakože až po roce, mm -hmm. ale chtěla bych to právě udělat tak, aby se mohli přihlásit kdykoliv a vlastně to absolovat, kdykoliv, ale tím, že je to s mou jako intenzivní podporou, tak uh, teďka jako řeším, jak to přesně bude probíhat, aby to bylo fajn pro všechny. Uh – -huh, uh -huh. No, no a... to, tohle je teda jedna věc, co jsi říkal: ta výzva dvou až tři měsíční, uh, kterou jako jedeš teda v tuhle chvíli dvakrát, třikrát do roka třeba? – Jednou dvakrát. – Jednou dvakrát do roka. A ta druhá hlavní cesta? – A ta druhá je klub. Který se rozvinul asi v jeden z největších uh, klubů v České republice. Je to tedy on online klub pro angličtinu. A ten vznikl asi před pěti lety. Celkově Anglička má historii šest let, takže to je poměrně mladá firma. A klub uh, se rozrostl do tisíců studentů dneska už. Hmm. Uh, takže, no a tím, čím je spe specifický, je vlastně jednak ten způsob učení, že tam je. Opravdu spousta způsobů, jak se anglicky věnovat, ale všechno je to provázané do sebe, jako do jednoho celku. Takže když třeba se učíme nějaké téma, tak ty si ho můžeš poslechnout. A buď jako příběh, jako vyprávění, kde se opakují stejná slovíčka, která já učím třeba v nějaké minilekci, kterou můžeš taky poslouchat nebo se na ní dívat. A zároveň je to, je tam i rozhor, který na to navazuje s rodilým mluvčím, takže se postupně jako různými kroky naučíš vlastně používat tu slovní zásobu, jsou Používáme aplikace pro slovíčka, můžeš si vybrat, ve které se budeš učit. A to všechno nachystane, že si jenom stáhneš slovíčka, nebo už je přímo v té aplikaci máš. A vlastně opakuješ si tu stejnou slovní zásobu. A tímhle tím způsobem se mi hodně osvědčilo, že je to takový jako hezký způsob, jak se nenásilně ten jazyk naučit a zároveň se prohlubovat v těch běžných konverzačních tématech, protože většina lidí, kteří za mnou přichází, tak se vlastně chtějí domluvit v praxi a chtějí samozřejmě rozumět, cestovat a tak dále, takže tímhle tím letím si plní ten svůj sen. No jaký je rozdíl klubu a klasického online kurzu? Online kurz má nějaký začátek a konec, a koupíš si tam přístup buď na natrvalo nebo na nějakou omezenou dobu. A členství, respektive klub, funguje na základě předplatného, na základě členství. Takže po dobu, kdy se členem, tak máš přístup jednak ke všem materiálům, ale i ke všem službám. Já si myslím, že mám hodně netradiční pojetí. Vzdělávání výuky, v tom, že ta služba je hodně komplexní, to je vlastně, co asi na českém trhu prakticky neexistuje. Že nejenom, že tam tvořím stovky vlastních materiálů poslechu a poslechů a využíváme podcasty a další věci, tak ale taky uh, jsou tam na to navázané konverzace. Takže když už se něco naučíš, tak můžeš jít a zrovna si to procvičit v konverzaci. A taky uh, jsou tam služby, které se asi v České republice moc neposkytují. Uh, takže. Pokud třeba řešíš nějaký blog, tak vlastně je tam mindset koučka, která to s tebou probere. Já tam dělám coaching, pravidelnou poradnu, různá vysílání, takže to takové je hodně živé. A ty lidi na tom baví obrovsky ta komunita, to je. Oni přijdou za angličtinu, ale pak zůstávají i kvůli té komunitě, která je prostě unikátní a mít tam stovky lidí na podobné jazykové úrovni je prostě obrovská výhoda, protože se může s kýmkoliv domluvit a začít si povídat anglicky a procvičovat vlastně angličtinu, když ty zrovna můžeš. A zároveň je tam obrovská motivace těch lidí, protože vidí, jak ti, kteří už tam chvíli jsou, jak dělají pokroky jak chtějí vlastně dosáhnout toho stejného, navzájem se motivují. Takže to, že jsme taková jako jedna velká rodina, to si myslím, že tím je ten klub specifický. Hmm, ne, to, jako, samozřejmě už jsem to slyšel hodněkrát, že často jako, ta velká část tady těch klubů nebo přeplatných je nějaká komunita. Eh, jak ty s tou komunitou třeba konkrétně pracuješ nebo kde ji máš? Víš? Kde se ty jako, lidi můžou mezi sebou potkávat, bavit nebo jak hmm. to trošku funguje? Jo, Tak já využívám jednak svůj studijní portál, kde jsou nahrané, je to něco jako členská sekce, okay. kde jsou prostě všechny materiály, videa a je to rozděleno do různých částí, ale potom ještě se potkáváme v komunitě na Facebooku, plus máme setkání na Zoomu různě. Takže... A na Facebooku teda jako klasická Facebook skupina? Přesně tak, uzavřená skupina. A kde dostaneš přístup ve chvíli vlastně, kdy se staneš členem klubu. A takže spousta lidí ji využívá, tam jenom pár procent, kteří vlastně nejsou třeba na Facebooku a potkávají se s náma jenom, jenom na tom Zoomu. A hmm. vysílání dělám jak do té skupiny, tak na YouTube třeba, protože někdo, kdo nevyužívá Facebook, tak to může sledovat na YouTube. A pak se potkáváme ještě právě na Zoomu, kde to je takové osobnější, protože tam si na toho člověka pomalu můžeš sáhnout, tam už prostě se vidíte jako tváří v tvář. No a na, Zoom chodí proč člověk? Že, že třeba řekneš, tak dneska bude vysílání, kde budeme probírat nějaký jako anglický téma a ty lidi tam jdou a jako povídají si, nebo je to čistě taková v fuzovkách online hospoda? Dá se to dělat úplně jako různými způsoby, mm -hmm. určitě takhle by to šlo taky. Zoom využívám hlavně, hlavně pro konverzace, máme vlastně stovky konverzací týdně, kam můžeš přijít a popovídat si a trénovat vlastně to, co si poslouchal. <laughs> A takže Zoom využíváme právě. Počkej, jako konverzace ve chvíli, kdy tam máš nějakého lektora, nebo ty se domluvíš s někým a jdeš s dalším členem skupiny si vlastně anglicky povídat? Můžeš obojí, Aha. určitě se můžeš kdykoliv jako popovídat s dalším človíčkem, ale e, máme řízené konverzace, takže spolupracuju s lektorkami, které e, vlastně pravidelně každý týden mají konverzace a ty si vybereš nějakou skupinku buď na stálo, anebo co střídáš termíny podle toho, jak můžeš. A tyhle, ty, tyhle ty konverzace jsou skupinové, takže si povídáš pak jako stejně prostě buď s tou skupinkou, nebo v malé, jako v malém úplně počtu v dvojici A tak a lektorka vlastně ti dá nějakou zpětnou vazbu, uh -huh. a, aby to bylo efektivní. No a takže to je jedna možnost konverzace. A potom, když dělám třeba poradnu, tak tam je fajn, mít možnost se s těma lidma potkat, aby to nebylo jenom, že mi napíšou nějakou zprávu do chatu na YouTube. A, ale mnohem lepší je potom, když se vidíme na tom Zoomu, takže kdo chce, tak toho může využít a, a přijít. Se třeba poradit o tom, proč se nemůže posunout na tuhle tu úroveň, nebo mm, proč má nějaký blok, který aktuálně řeší třeba v mluvení nebo v čemkoliv, nebo proč se mu nedaří začít rozumět, co by měl teďka dělat jako další krok uh, na té své cestě v, v, a, a tak dále. No, těch hmm. otázek je spousta. Hmm. A tady ty otázky lidi dávají i na tom Facebooku, třeba? Nebo víš, jako, protože hmm. já třeba jsem. Členem spoustu skupin na Facebooku, i třeba kolem českých podcastů mám nějaký, kde to je vlastně takový trošku jako mrtvý, a myslím si, že velký rozdíl je, že těch skupin je vlastně hrozně moc a je tam nějaký know-how na tom, jak to udělat, aby to bylo aktivní a ty lidi měli pocit, že, že ta komunita žije. Mm -hmm. Na Facebooku spíš lidi sdílí jako různé svoje příběhy nebo občas se ptají i sebe navzájem. Já se snažím, aby ta skupinka byla spíš jako o té uh, jejich aktivitě a, a vlastně jejich vlastním sdílení. A pokud se chtějí potkat se mnou, tak se potkáváme pak buď právě v tom vysílání anebo, anebo na Zoomu, protože... Uh, zase Úplně nemůžu být online 24 hodin denně, abych tam reagovala úplně na všechno, ale mám tam členy týmu, kteří když se tam objeví nějaké otázky, na které je potřeba odpovědět, tak taky jako reagují. Hmm. Ale většina lidí je vlastně zvyklých, že, že na otázky odpovídám potom v průběhu těch různých setkání. Aha, ty jsi párkrát už zmínila, že tam máš různý člen týmu, lektorky a ty, Kolik těch lidí v tom twin tým týmu je třeba? Přibližně. Uh, tak ono se to hodně mění, no. ale je nás asi kolem 20 třeba. A to jsou všechno lidi na full time, nebo jenom lidi, kteří třeba pár hodin týdně věnují tvým projektům a, a jinak mají jako své mm. věci? Část a část. Okay. <laughs> takže dejme tomu, asi čtyři lidi pracují úplně na full time, když vezmu jakoby ty interní uh -huh. a, a potom a, lektorky to mají tak různě, protože ty většinu nepracují úplně jako naplno, i mají třeba nějaké svoje studenty, a, takže tam, tam je to hodně flexibilní. No. A, a pak jsou různé spolupráce a v tvorbě. Um, to, to jsou jako menší věci spíš uh -huh. uh, a samozřejmě nějaká grafika a takové věci okolo, které jsou taky jako nutné. Uh -huh. uh, když se podívám, jako už je jasný, že 20 lidí, že zatím jsou nějaký náklady, uh, uh -huh. jak, z čeho jsou ty hlavní příjmy, nebo jako pokud bys to rozdělila víš, říkala si, že tam jsou nějaké online kurzy a že ty dvě hlavní věci jsou teda ty výzvy a, a ten klub, uh, jak to dneska je třeba poměrově ty příjmy z těch věcí? Uh -huh. V podstatě od začátku tím hlavním příjmem pro mě byl a asi bude klub, jo. <laughs> protože tam je velké množství lidí a samozřejmě začínala jsem s pár desítkama lidí, ale postupně se to vyvinulo, přibyly stovky, teďka už to jsou tisíce, takže. takže. A ty lidi, jestli jsem koukal správně, tak si to můžu koupit na šest měsíců většinou, ten klub, nebo tam nějaká měsíční platba? Já jsem dělal jako šest měsíců. A nejčastěji si lidé pořizují rok nebo nebo půl roku. Dělám různé akce, občas umožňuji vstoupit třeba do měsíčního členství, takže záleží podle toho, co zrovna plánuji. Jelikož každý půl rok otevírám nové konverzační skupiny, aby každý, kdo vstoupí, aby mohl mít i právě tu konverzaci a většina lidí toho využije. Tak tam je potřeba trošku nějaká organizace zatím a není možné jako vstoupit třeba do měsíčního členství, já bych otevřela skupinky a pak by se člověk hlásil, to by nefungovalo, takže, takže se to snažím dělat nějak systémově a tam se lidé hlásí nejčastěji na rok, někdo třeba na půl roku. Hmm, a ta cena třeba na rok je jaká? Záleží podle typu členství. Mám tam různé vrstvy toho členství, a teďka aktuálně je to něco mezi 10 až 18 tisíci záročních členství. Uhum, uhum. Byl i v tomhle už nějaký vývoj. Za prvý, jak ty jsi říkala, ty různé vrstvy, a i vlastně, já nevím, často to tak bývá, že člověk třeba z začátku v tom podnikání se jako bojí za to říct ty peníze a musí nabrat nějaké zkušenosti a pak třeba zdražuje. Jako já tak neustále mám, lidi říkají, hele, tohle je moc levný. říkám, jo, ale... Jo, jako častokrát tam člověk má, že ten blok, jako říct za to ty peníze, kde to je třeba dneska. Jak ty jsi to měla? Já si myslím, že tyhle ty věci jsem se naučila v tom předchozím podnikání, že to byl jako určitě postupný vývoj, že člověk neví vlastně, jaká je cena jeho práce, ale postupně třeba, když už jsem teďka uh, začínala, dá se říct po třetí, protože mezi tím jsem ještě chviličku uh, dělala online výuku, ale pak jsem se rozhodla vlastně, uh, že budu vyložně se specializovat na uh, online kurzy a skupinovky, protože to mě ohromně baví a vlastně jako je to něco, co mě naplňuje motivovat lidi a, a být v kontaktu jako i s větším počtem lidí. Takže tady už, když jsem do toho šla, tak jsem měla nějaké zkušenosti a věděla jsem, jakou tou cestou půjdu, že, že bych chtěla začít uh, s tím, že s těma prvníma lidma, který do toho se mnou půjdou, tak budou mít nějakou zvýhodněnou cenu a postupně se ta cena navýší. Takže těm třeba držím jako stálou cenu, ještě kterou měli předtím, mhm. ale vlastně ta, ta cena se postupně navýšila. No. Hmm, takže já... ano, je to přirozené, protože ten klub začínal hodně malinkatý a těch služeb tam bylo podstatně méně. A teď samozřejmě využíváme různé další možnosti, je tam spousta lidí okolo, kteří vlastně pomáhají taky dosáhnout jako lepších výsledků a, a i mám různé spolupráce. A které jsou taky zajímavé třeba s aplikacemi, takže součástí klubu jsou i aplikace, kde ta licence stojí třeba 8 tisíc korun ročně a je to zdarma pro, pro studenty, takže si myslím, že tam jsou jako velké výhody, které by člověk jinak nezískal. No to mě ještě napadá, víš, jestli, jestli to není takový, že když vlastně to uděláš dobře a ten člověk se teda za rok naučí anglicky, jestli pak v tom kurzu neskončí? Tak klidně skončí, to je úplně v pohodě. Já mám studenty, kteří vlastně přijdou do tříměsíčního kurzu a dají jim to, co chtěli, a už se třeba nevidíme, nebo mi třeba jenom napíšu, jak se jim daří. A vlastně není jako nutné, aby ode mě neustále odebírali služby, já jsem s tím úplně v pohodě. Hmm. A vlastně jsem ráda, jako, že, ten, že si splnili to, co chtěli, protože mně přijde dost nešťastné, když pak člověk se učí nějaký jazyk 10, 15, 20 let a pořád, a to je jako hodně studentů, kteří za mnou vlastně přichází, že se snaží už velmi dlouho. A nikam to nevede. Aha. A pak je úžasný vidět, když za tři měsíce řeknou, to já jsem dělal takový pokrok, jaký jsem neudělal za celý život. Tak to je jedině pro mě jako radost. A těch lidí, kteří potřebují s angličtinou nějak pomoct, je spousta, takže jako nemám nějaký takový jako pocit, že tím, že jeden člověk ubyde nebo odejde, tak že tím něco ztrácím, spíš naopak jako mám radost, že, že se jim v tom zadařilo tak, jak chtěli. No. Uh -huh. to je zajímavé, že už vlastně od začátku jdeš ten klub, protože Přesně, já nevím, když byl tady Broňa, že jo, ten má hlavně podle mě kurzy na sedu, Vnímám mám Kubu v English, ten má zase asi hlavně svoje kurzy, ty jsi možná jako vyprofilovala, že ten klub je to tvoje hlavní, jak jsi říkala, což je, pokud tam jsou stovky tisíce lidí, tak to vlastně je jako velmi hezký. Jak tobě se daří Vlastně jak se o tebe ty lidi dozvídají a že ten kurz existuje, kde jako začíná ten funnel, víš, jako nejčastěji. Je mi jasný, že pokud máš přesně vlastně ty americké kurzy, tak s nějakým e-mailingem a tou práci s těma klientama nějak pracuješ, ale kde se o tebe nejčastěji dozvídají? A, tak část se určitě dozví teďka už hmm. od ostatních, protože už jich je hodně a vlastně na Facebooku mi dělají, mám pocit jako neustále takovou reklamu, že kdykoliv dám nějaký příspěvek, tak vlastně tam sdílí poměrně rádi i to, jak se jim s angličtinou daří. Uhum. Takže hodně lidí přichází tímhle tím způsobem a samozřejmě tím, že tou angličtinou žijí, obklupují se jí, tak o tom často jí mluví, takže ve svém okolí prostě neustále mají lidi, kteří taky se chtějí učit, takže hodně lidí přichází vlastně touhletou cestou, že nás oslovují sami a potom nemalá část taky přichází, protože já dělám různé vzdělávací akce a to je taky to vnímám jako já takovou jednu svoji misi, protože bych chtěla prostě pomoct tomu, aby v České republice jsme se učili jazyky s láskou a našli si k tomu cestu a prostě se dorozuměli tím cizím jazykem a nebylo to jenom o, o tom, že se učíme nějakou teorii, ale fakt jsme to uměli využít a protože ten jazyk jako přináší do života mám pocit mnoho radosti, hmm. ale i těch různých možností potom a třeba i kariérních a tak. A, takže jsem se dala za cíl nějak tím způsobem šířit to povědomí o tom, jak se jazyky učit jiným způsobem. Takže a jsem ráda, že vlastně ten způsob, jak podnikám, mi to umožňuje, že uh, když dělám nějakou vzdělávací akci, tak jednak tím pomůžu spoustě lidí, kteří si třeba ani kurz dovolit nemůžou a vlastně se vydají na tu svoji cestu sami na základě nějakých typů nebo nějakých materiálů, které jim doporučím a čas se třeba přidá potom ke mně a vlastně studuje se mnou dál. No popiš mi, jak vypadá akce, já se toho nedovidu úplně představit teď, no. hmm. Dělám různé přednášky, někdy to je jenom webinář, ale Aha. nejčastěji je to spíš vícedenní akce, protože se mi osvědčilo, že aby člověk se nějakým způsobem a natchnul jako vůbec pro, pro angličtinu a hlavně pochopil ten princip toho učení, tak potřebuje na to určitě víc dní, aby tam došlo jako k jakési proměně toho přemýšlení nad tou celou věcí, že... A... Takže série webinářů, nebo... Mm. Dá se to tak říct, Aha. buď je to nějaký, nějaký krátký kurz třeba, kde vlastně v sérii videí vysetlu, jak vlastně proměnit ten svůj způsob učení, a nebo je to třeba formou živých vysílání a to různě tak kombinuju podle toho, jak, jak zrovna prostě z, uh, jaká je část roku, jaký, jak, jaký, mám možnosti a tak. A, a vlastně obojí jako mě, mě, baví. Živé akce jsou super, protože tam uh, mám hnedka ten přímý kontakt s těmi lidmi, takže ji vidím, když třeba něco není jasné, tak, takže se můžou do, doptat. A hrozně mě baví i ta energie kolem toho. Teď vlastně na poslední akci ta probíhala živě, ale mys, myšleno online, mm -hmm. <laughs> tak tam bylo 19 tisíc lidí. Takže... 19 tisíc lidí si dostala, a to, to je Zoom, nějaký nebo čím to, jak to říšíš? Ne, bylo to, bylo to, přivedla se mi vlastně do online kurzu, Aha. ale součástí byly ty šváky. Takže okay, okay. jsem vysílala různě na YouTube a tak, no většinou vysílám navíc platformy, Aha. protože no z různých důvodů prostě je to lepší mít záložní řešení určitě při takovém počtu lidí. No jak se ti podaří ten 19 000 lidí, je to fakt o tom nasypat spoustu peněz do marketingu? Hele, je to kombinace. Jo. Částečně vlastně organicky, protože hodně lidí nás sleduje na Facebooku. Takže pak dáš prostě na Facebooku, hele, to je tady v pondělí, jako začíná nějaká tak. Akce. No, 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 mm -hmm. no. Určitě nestačí to dát jednou. Jo, <laughs> že jo. Facebook má své algoritmy, takže člověk musí určitě víckrát. Takže přes, přes sítě, potom část přes e-mailing, protože hodně lidí chodí i opakovaně, že... Prostě tím, že ty, a ten obsah je ne vždycky stejný, děláme jako různé vlastně různé zaměření. Teď minula to byla poslechová výzva, kde jsem vlastně ukazovala, jakým způsobem začít rozumět, jak se pustit do poslechu v angličtině. Tak no a potom část je určitě reklama. Uh -huh, uh -huh. No, protože, víš, jak když jsem se koukal v ty sociální sítě, tak možná spoustu lidí si řekne, hele, tak ona má jako 100 tisíce lidí tam. A tak to není, že jo, jako, Že bys měla vyloženě jako sledování ve 100 tisících, aby mm -hmm. z toho ty 10 tisíce dostala do toho. Uh, no, jenom mě vlastně přijde zajímavý, že to může být zprávný pro spoustu lidí, že jako nepotřebuješ být ten influencer a mít to jako no. obří publikum. Jo, je to pravda, no je to zajímavý a myslím si, že jako je určitě víc cest, jakým způsobem podnikat online a, a vždycky tam nějakým způsobem musí být zastoupeny ty sítě, jako dělat to úplně bez nich je podle mě blahové, <laughs> ale um, je určitě víc přístupů, jak, jak vlastně člověk se může k lidem dostat a mě vyhoje Vyhovuje hodně tento, kdy vlastně předáváme nějaké know-how těm lidem a mám z toho dobrý pocit, že si z toho něco fakt odnáší, že to není, uh, že to není jenom, že uh, já prodám nějaký kurz, protože to by mě se ani nebavilo, přímě. Hmm, ne, je to skvělé, jak trošku jako to, že vlastně tam máš tu vášeně, to, co tě baví a to chceš jak předávat tomu světu a zároveň ten biznis jako nějaký prostředek, jak to dělat, nebo jak, mm. jak si moc dovolit to dělat v podstatě, že jo? Jo, přesně tak, no, protože samozřejmě bez těch financí mm. bych takovouhle akci nemohla nikdy uspořádat, takže se to tak jako hezky doplňuje, no. No, ono to zní hrozně rozvětveně, víš, říká, že le, tady mm. kurz, tady tohle, tady občas to děláme takhle, občas takhle. Jak vypadá ten tvůj, jako víš, běžnej týden? Jako čemu ty vlastně nejvíc věnuješ času v tom svém pracovním životě? Částečně je to tvorba, uh -huh. ale to není vždycky vidět na venek, protože hodně. A tvorba věcí... je to fakt, jak se zavřeš do studia a tu nahráváš nějaký, nějaký materiály. Ano, a píšu. A uh, m, protože hodně těch věcí je i textových. Uh, snažím se, aby každý materiál, který vlastně vytvořím, tak abych sobě měl i tu textovou část, uh, aby to už bylo možné nahrát i do aplikace a tak dále, takže těch věcí jako je spousta těch formátů, je spousta. A spousta z těch věcí se dá dneska nějak poluautomatizovat, ale přesto, jako zatím je ta moje práce, aby ty věci vznikaly a měly nějaký jako smysl a byly kvalitní, tak, tak samozřejmě strávím uh, i spoustu času počítače to je jako bez, bez pochyby. Ale ta tvorba, to je vlastně to, co mě na tom baví, že vytvářím nějakou, nějakou hodnotu <laughs> pro ty lidi. A oni se i na ty materiály těší, protože prostě to baví tímhle tím způsobem si pak poslouchat nějaké vyprávění na to téma, uh, protože jako poslouchat příběhy je vlastně fajn, že jo? To, to není žádná jako práce. Ne, <laughs> určitě, jako, zní to vlastně skvěle a mám pocit, že spustit tvůrců, když se jim to naroste jako, to jako tobě, tak vlastně na to pak často nezbývá čas, víš, že jako no, vlastně pak řeší přesně určitý. ty konverze a marketingové budgety a e-mailingy a nástroje a, a všechno to okolo a na, na tu tvorbu samotnou občas to jde jako na tu poslední kolej. Jo, to určitě jako se trefuješ úplně do správného místa, hmm. <laughs> protože myslím si, že od určitého okamžiku s tím bojuje každý, aby mě ten čas, protože ve chvíli, kdy už těch lidí je obrovské množství, tak samozřejmě máš i spoustu dotazů a, a spoustu povinností. Ale já jsem se vždycky od začátku snažila půdovat si tým lidí, kteří jsou prostě skvělí. A myslím si, že bez nich by to nešlo. Takže jako díky nim se mohu pak věnovat třeba té tvorbě. A teď nově mám i člověka, který vlastně mě pomáhá už s řízením týmu, což mě jako obrovsky uvolnilo do protože dokud jsem celý tým vedla sama, tak ještě zatím jako bylo opravdu, opravdu hodně organizace. Teď je to pro mě podstatně snažší, protože mám čas i vypnout a jít opravdu a nerušeně se něčemu věnovat. No to by mě jako zajímalo konkrétně, jak se našla člověka, který ti pomáhá s řízením týmu, protože <laughs> ještě častokrát ve chvíli, kdy přesně nejsi taková firma, která má na všechno procesy, že o který jako jenom někomu řekneš na tady máš ten checklist těch věcí, jako který děláš ty, tak tohle bývá si myslím pro spoustu tvůrců jako hrozně těžký. Mm, mm. To je právě jedna z těch dovedností, které se člověk musí postupně naučit, jak si nacházet správné lidi, jak je oslouvat a jakým způsobem třeba vybrat toho člověka, aby odpovídal tomu profilu, který chceš, aby, aby se neukázal později, že to vlastně vůbec nefunguje. No to Takže... je právě, tady musíš naučit dneska, že jo? <laughs> no to nevím. <laughs> jestli jestli toho jsem schopná, ale uh, já si myslím, že jsem měla dílem i štěstí. A um, Snažila jsem se vlastně ho hledat ve chvíli, kdy už uh, taky Ingliška měla trošku větší jméno, protože si myslím, že je pak snažší přivést člověka, který je opravdu kvalitní, než když tě někdo nezdá, <laughs> tak to se schání těžko. Takže mm, uh, zvolila jsem uh, takový, jednak jsem jako šířila tu informaci na sítích a udělala jsem, myslím si, že docela kvalitní inzerát. Dala jsem si uh, práci s uh, celým tím procesem a kde vlastně se lidé hlásili prostřednictvím formuláře, ale do něho museli vyplnit všechny informace, ať už nějaký jako osobnostní test a a jako docela jsem se podrobně ptala na, na všechny možné zkušenosti a tak. Takže z toho dokážeš hodně, hodně poznat, co ten člověk už má za sebou, jestli má pro tebe relevantní dovednosti, jestli se pohyboval v nějakém podobném projektu. To je třeba pro mě hodně zásadní, protože na takovéhle pozici úplně nemůžeš vzít jako člověka, který nemá žádnou zkušenost s tím, co děláš. A no, takže, takže o tomhle jsem se rozhodla a pak s několika lidmi jsem se potkala na pohovoru a mm, v mém případě to bylo celkem jednoznačné, takže jsem jsem jako mm, naprosto spokojená i, i, i s Davidem, s kterým teďka spolupracuji. No a ještě se tě zeptám, máš jako obecně nějaký pravidla, víš, jestli bereš rovnou lidi, kteří už vědí, co mají dělat v fuzovkách, už to někdy dělali? nebo si zkoušela jít tou cestou, ale přesně jako rozhodně tu sítě a teď jsem přidal hrozně moc nadšených mladých lidí, kteří to nikdy nedělali, ale, ale, řeknou, že ten projekt mají hrozně rádi, že se všechno naučej a, a tě to pak budeš učit. Záleží na činnosti. Hmm. Uh, jsou činnosti, kde není problém, když ten člověk nedělal nic podobného, respektive třeba u lektorské činnosti. Já jsem dlouhou dobu školila lektory. A třeba v jazykovce to byl jeden z mála způsobů, jak vlastně si. V místě, kde, kde jsem se nacházela, protože trošku je ně, něco jiného je podnikat online a něco jiného je mít místní po, pobočku, kde už se pak uh, tě jako velmi kvalitní uchazeči schání třeba těžko na nějakém menším městě, takže hodně lidí jsem školila. Takže třeba u lektorské činnosti, tam, když vidím, že ten člověk je opravdu nadaný a má ty dovednosti v té angličtině, jenom nemá ty zkušenosti, tak ho ráda i všechno naučím. A, a pak z toho vznikají jako skvělí lidi vlastně. A nejdeme jako o to, aby ten člověk měl primárně jako nějakou školu nebo za sebou nebo nějaké certifikáty, ale vlastně no, musí musí muset dět ta oblast a, a být v tom dobrý, takže to, hmm. ten zbytek se dá vlastně naučit. Ale pak jsou činnosti, kde jako nemůžeš učit grafika, jak má dělat grafiku, <laughs> takže záleží Chápu. no. Chápu. Uh... Já nevím, konkrétně napadneš nějaký je nástroj, s kterým jsi jako nadšená, spokojená, e, ať už něco. Víš, jako častokrát mám pocit, že i přesto, že ty nástroje, samozřejmě všichni víme, že to nejsou to hlavní, tak e, jako občas člověk zabere hrozně času, že zkouší deset e-mailing toolů a tady těch toolů a takhle něco, co. Mm -hmm, myslíš vlastně podnikatelský jo, nástroj? Jo, jo. Tak. Uh... Mě pořád baví jako aplikace FAPY, která mm -hmm. z, mám pocit, že hodně usni, usnadňuje prodej a online podnikání, protože tam dá se automatizovat uh, prodej online kurzů a obecně jako služeb. Takže máš to nastavený na FAPY stále. Uhum. Jo, jo, jo. A to mi přijde skvělé, protože ta automatizace zatím je naprosto úžasná. Um, tím, že člověk může opravdu um, mít denně jako desítky, stovky objednávek a nestojí ho to, takovou tu jako myší práci, že musíš někde něco přiřazovat k něčemu, <laughs> tak to mi přijde super, no. A třeba v klubu je to hodně důležité, když máme členství, kde vlastně neustále um, někdo Uh, buď přibývá nebo ubývá, <laughs> jo. tak uh, té práce zatím by bylo opravdu hodně, kdyby jsme to všechno dělali ručně, takže já se snažím všechny tyhle ty procesy od začátku automatizovat, protože a vlastně cokoliv jde automatizovat, tak automatizuju, protože jinak bych strávila opravdu hodně času těmi drobnostmi. Ještě ty jsi zmínila, jako když prodáváš desítky, stovky věcí, jak velká je engliška dneska? Já nevím, když to řekneš z pohledu operatů nebo počtu klientů nebo vlastně zkusit to nějak jako lidem představit, jak vlastně velký to je. Já mám pocit, že jsme trošku tu, že jsme to udělali, ale dokážeš to nějak přiblížit? Tak kurzy prošlo desítky tisíc lidí a v klubu je každý rok jako několik tisíc studentů. Teďka aktuálně máme něco přes 2000 členů jako každý den vlastně. A, a obratově pohybujeme se v osmi místných číslech a vlastně rosteme každý rok. Na začátku to bylo třeba tři až pětinásobně, teďka v posledních letech dvojnásobně. A... Každý rok dvojnásobně? Mm. By člověk řekl, že už teda všichni jako budou umět anglicky, ty, co se to chtěli <laughs> naučit, a stále ne. <laughs> ale uh, Já mám pocit, že jsme pořád strašně malinký vlastně, uh -huh. proti tomu, co by jako bylo potřeba. No. Takže uh, je hodně lidí, kteří si s angličtinou nevědí rady a, a chtěli by vlastně i nějak zvládnout, nebo mají jenom někde v srdci touhu to nějak změnit, ale nevědí, jaké kroky podniknout. A já většinou se setkávám s lidmi, kteří buď už se učí hodně dlouhou dobu, ale vlastně buď jsou tak jako samouci, anebo zku, zkusili úplně všechno a nevědí kudy do toho a těch je opravdu hodně, anebo třeba i za sebou mají nějakou školní výuku, ale nevedlo to právě k těm praktickým dovednostem. A nebo lidi, kteří ani jako se nikdy ten jazyk neučili, ale chtěli by a cítí to jako takový handicap, takže jako to je většina populace. Hmm. <laughs> um, musím si tě zeptat ještě na jednu nebiznesovou otázku a osobní. Uh, máš nějaký typy třeba u svých dětí, jak uh... Jak, nechci říct, vyvolat, ale jak udělat ten pozitivní vztah angličtiny nebo k dětí? No, jak to těm dětem, jako víš, jako trošku nenásilně k tomu přivíst? Tak jednak si myslím, že ten příklad jsme my, uh -huh. protože děti v podstatě zrcadlí, co děláme my. Takže když budeš mít koníček, ať už tvořit podcasty. <laughs> tak stejně tak můžeš třeba poslouchat angličtinu, tak oni to od tebe prostě okoukají. A přijde jim to přirozené v tom životě. A takovou nenásilnou formou je můžeš přivést vlastně k a té angličtině, protože když už si něco pustím doma a je to anglicky, tak samozřejmě to poslouchají i ostatní lidé té domácnosti a děti většinou se proto natchnou, takže tam to funguje hezky. To právě se mi líbí na angličce, že tím, že je to hodně zaměřené na to obklopování a hodně lidí se vlastně to pouští někde doma nebo na procházce a tak, tak vlastně tím, tak jako někdy cíleně a někdy nevědomky obklopují i tu svou rodinu, takže tu angličtinu doma poslouchá, nevím, manžel, děti i pes. <laughs> takže tím vlastně to přichází jim do krve taky. no. Takže myslím si, že ten vlastní příklad je asi to hlavní. Uh -huh, uh -huh. No, ještě na závěr mě napadá, ty jsi byla vlastně i v soutěži živnostních kroků, mm. to krajský kolo se vyhrála, co ti dává, ať už ten živnostní roku, Víš nebo proč možná chodit do takových soutěží nebo obklopovat se dalšíma podnikatelama? A, tak a, to jsou dvě různé otázky. <laughs> jsou, já jsem vlastně, no, to došlo. <laughs> do, já jsem vlastně do živnostníka roku byla nominována, nebo mm -hmm. to nějaké jako moje pravotní rozhodnutí, že půjdu do soutěže. Já se by mě to ani nenápadlo vlastně, takže tímto zdravím Roberta Vlacha děkuji mu za, nominaci. A když už mě nominoval, tak jsem nad tím hodně přemýšlela, jestli vlastně do toho jít, ale bylo mi asi jsem to považovala za takovou poctu, že, že, že mě navrhl, takže jsem srozla, že do toho půjdu, i když to bylo nějak asi týden před ukončením přihlášek, <laughs> takže takže ta uzávěrka byla hodně, hodně jako uh, za rohem a musela jsem hodně rychle všechno vyplnit a odezda. Uh -huh. ale bylo to super, vlastně to byla moc fajn zkušenost uh, potkat se s dalšími lidmi, já se teda potkávám v podnikání, já jsem moc ráda obklopuju celkově těma komunitama podnikatelskýma a hodně mě inspirují lidi z nejrůznějších oborů, takže se uh, potkáváme, máme různé jako skupinky, placené, neplacené, máme jako hodně přátel vlastně z různých oborů, kde spolu jezdíme i na zahraniční výlety nebo tady po Čechách a tak a vlastně spolu probíráme to podnikání a to je jedna z věcí, která mě určitě posouvá. Můžu doporučit každému a sdílet tyhle ty věci, co se odehrávají ve vašem podnikatelském životě a vlastně je neustále tak jako probírat a řešit s těma ostatníma, protože člověk dostane spoustu pohledů na to, jak, jak se na věci dívat třeba jinak. A takže komunity určitě ano. A soutěže se myslím, že jsou fajn v tom, že člověk a, třeba zase získá nějakou zpětnou vazbu. Tady byla odborná porota, takže pro mě bylo určitě potom i zajímavé slyšet vlastně nějaký jejich názor a, a konfrontovat se trošku zase s tím a, světem, jako toho podnikání z, jiné, z jiného úhlu. No. Hmm, super. Já jsem rád, že mluvíš o těch komunitách. Hedma vlastně stejně, že jo? Teď jsem se tě chtěl zeptat vlastně, jak jak si tu komunitu vytvořit nebo najít si. Já jsem to prostě udělal, takže jsem dělal tenhle podcast a tu komunitu zatím, abych právě si to trošku jako vytvořil, protože asi, jak říkáš, no, jako já v tomhle vidím ohromnou hodnotu nebo za celý ten život vlastně, víš, jakože často pak Jedna, dvě konverzace, ti jako dál dá nějaký ten aha moment a říkáš si, aha, vlastně to bylo jako přehlížím, nebo tam je nějaké moje slepý místo a někdo mi tam správně štěukne a vlastně najednou to do sebe nějak jako zacvakne a, a dává to velký smysl nebo velkou hodnotu pro mě. Jo, určitě no, mm, Jako život stojí na vztazích, podle mě, a propojit. Uh, to práce, to podnikání s tím, s tím přátelstvím mě přijde vlastně super. A ještě k tomu mít tu inspiraci z toho okolí, takže to mě na tom baví. Jako, mm, jsem moc ráda, že mám možnost poznávat lidi, kteří jsou špičky ve svých oborech a kteří mě vlastně jako neustále inspirují tím, co dělají. No. Je super. to pro mě motivační. Skvělý. Pedro, díky moc. Tenhle rozhovor byl tak ohromně motivační. Myslím si, že člověk se teď na ty projekty může koukat i z trošku jako jiného, z trošku jiný stránky. Jsem rád, že jsme to trošku rozebrali na ty součástky, jak to vlastně celý funguje. Takže díky moc, že se to podělila. Já děkuji, že jsi mě pozval a budu se těšit někdy příště třeba. Tak tohle byl rozhovor s Petrou Šolcovou o projektu Engliška a pokud byste chtěli se s dalšími lidmi a podnikateli bavit o digitálních produktech, o tady tom typu podnikání, tak nejlepší způsob je jít do komunity Businesscastu. Všechny informace najdete na businesscast.cz. Díky a uvidíme nebo uslyšíme se u dalšího dílu. Ahoj. Tento díl podcastu vznikl ve spolupráci s podnikatelskými soutěžemi Firma Roku a Živnostník Roku a jejich partnery Moneta Moneybank a Visa.